koalice se snaží na sílu prosadit korespondenční volbu a říká přitom, že chtějí, aby lidi v zahraničí mohli volit. Zapomínají ale říkat, že oni už volit mohou, a to za stejných podmínek, jako my tady doma. To znamená, tak, jak je to napsáno v ústavě, svobodně a tajně, protože hlas do obálky dáváme za plentou. Je jedno, jestli na vás někdo doma nebo v práci vyvíjí nějaký nátlak. Nakonec se můžete vždy rozhodnout sami. To, co se teď snaží tak rychle prosadit, pětikoalice tomu všemu odporuje. Volba poštou nemusí být ani svobodná, ani tajná a už vůbec nebezpečná. A není to jen názor opozice, to samé říkají i ústavní právníci, Kudrna, Gerloch a další. My máme skvělý volební systém a za těch víc jako 30 let nikdy nedošlo k nějakému zásadnímu zpochybnění voleb. Ale viděli jsme, co se stalo u posledních prezidentských voleb ve Spojených státech. V Rakousku se muselo druhé kolo prezidentských voleb kvůli chybnému započítání korespondenčních hlasů dokonce opakovat. Kdyby jim šlo jen o to, aby to zjednodušili a lidi v zahraničí nemuseli tak daleko cestovat, proč nerozšíří během voleb počet volebních místností? Bylo by to levnější a stále by se volilo podle ústavy. Tomu, co navrhují, by se měla změnit i ústava, to ale neudělají, protože by na to neměli hlasy, a tak všechny obešli. Dokonce i vlastní legislativní radu vlády, kde sedí odborníci, protože se báli jejich připomínek a námitek. Jde prostě o čistě účelovou změnu, která má pětikoalici pomoct vyhrát příští parlamentní volby. Jinak by se to nesnažili přijmout tak rychle. A proti tomu my samozřejmě vystupujeme, protože oni proto udělají vše a klidně i zničí náš volební systém. Nenecháme je dělat to, co se jim zlíbí, a i ten příští týden budeme mluvit. My jsme chtěli, abyste o tom rozhodli vy v referendu, protože by to bylo spravedlivé, ale jak myslíte, že to dopadne? No, jak asi? Oni stále říkají, že jsme na to změnili názor. Ano, to je pravda, protože nejsme slepí a vidíme, čemu to vede. Proto jsme to už neměli v programu ve volbách 2021, a naše vláda to nikdy ani neprojednávala. Držte nám palce.